Na internetu se dá najít úplně všechno. Tak proč chodit do školy? No jo, Edison tam taky musel. I Nobel, Einstein a Gutenberg. Ale ten si nemohl vybrat, jak bude vypadat. Vynálezy jsou všude kolem. Podpora vědy a výzkumu je investicí do naší budoucnosti. Nezapomínejme. Operační program Výzkum a vývoj pro inovace.